Tak je to v piči, no, vzali mi M4, kámo. Jo? Mám dvě skurvená AKčka, ale prostě M4 je v piči. It's sad story. I'm so sorry, it's not my fault. Jo, už jsem tu. Jsem za malou benzínkou. Jo, taky. Plechová bouda. Plechová bouda, jo. Já jsem momentálně tam, kde ten modrý plot, jakoby úplně zevnitř, zezadu. Jo, mám tady ty dva komíny vedle sebe. 1986 rok. Vydrž. Počkej. Tak to nejsi u té malé benzínky, jak já. Ne? Co ne? Takže já jsem u benzínky, která má vlastně, jo, která... Nevím, přesně. Já jsem tam, jak jsme jednou, jak si mě jednou šel najít, jak si říkal, že někdo běhá poblíž, a pak jsme se našli před tou plechovou boudou, jistíš. Asi jo, ty vole. Já jsem... V podstatě u busu, myslím. Mm-hmm. Tam, jak mě zabil minulou. A tady už někdo šel? Takže... Jak jsme byli za mrákem. A tamhle týpek. Já jsem v malé benzínce. Ty teď stojíš nebo půjdeš? Všechno, co tam je, zabíjí. Aha. Je nikde jiný. Nic není, kámoš. Což mě zabije. Komunista není, kámoš. Když mě zabije. Dvě do hlavy. Slyším střelbu. Vystřelej, moje. Jo, teď před chvilkou jsem střílel dva, jak si řekl, slyším střelbu, já jsem kdyby střelil dvakrát zpět zpátky. Toho zabil, dobře, vylutím a musíme se najít. To jsou zase čuráky, ty zase to taky, co mám hajzlu. Jestli jsi slyšel střelbu z brokovnice a z pistole, tak jsem slyšel taky. Nevím, možná pistola bylo takový... Slyšel jsem asi 10 danty, vole. Strašně potichu, ale nevím. To jsem docela rozknedlený. Zkusím vybrat tady toho čuráka a my jsme asi do hejzu. Je. Jsou tady u mě takový ty velký sila. Vidíš, já se musím teď zrovna soustředit na to, abych se dal dokupy. Víš, kde to je? Dokážeš mi nějak navíc? Ještě hlavu. Je, okay. Až se zkusím zachránit tu nohu jednu, kurva. Tak jsem v piči. Už nemám nic. Vidím dále takový dva komíny s dvouma jeřábama, tak mám nic směrem k ním, aspoň zatím. Počkej, já tady vidím dvě haly. A nálevo mám jeřáb. Modrý jeřáb, dva jsou vedle sebe. Bude... Asi, já nevím, teď jsem přijel pod jedním jeřábu. Že jo? A zatím jsou dvě haly. Je to možný. Větší, vyšší a nižší, že jo? Jo, teď jdem za kterou. Tak já jsem za jednou z nich. Ale jak jsou... Zkusím se ještě dát trochu dokupy. Je tady taková velká věž, ještě jedna. No. Strážní, jakoby. U toho. Aha. U toho jeřábu. Ty myslíš takový ten žlutý jeřáb nebo modrý jeřáb? Já jsem viděl modrý jeřáb jakoby vzadu, kousek od benzínky. Na úrovni benzínky to bylo. Jo, vidím benzínu teď, nějakou za zdí. Tak já jsem... Počkej, za zdí? Takže vidíš malou benzínu asi, ne? Asi malá benzína, no. Jseš někde u kolejí, malou? No jako ne. Jsou tady koleje na ten jeřáb. A vzadu byly koleje, od těch jsem přišel. Jo. Já
si vám doladu brokovnici rychle. Já vidím vzadu dva žluté jeřáby a jakoby mezi nimi vidím modrý jeřáb jakoby na kolejích. To je ono? Aha, tak to je ještě ne, to bude asi ještě si. Tak já. Tak já mířím ke žlutým jeřábům teda. Jakoby ty dva, jo? No, ty dva velký žlutý jeřáby. Jo, tak napravo od nich vlastně, a před nimi jsou ty dva. Jseš to tady? Jo. Fuck, já jsem tě zabil? Ty jsi střílel brokovnici? Jo. Jo, tak to jsem byl já. Fuck.